vyrazil jsem dneska ráno do lesa, aby jsem si dal moji denní rutinu. Jo, jsem tady bohužel u dálnice, ale protože prší a prší, jo, nic se nedá bohužel dělat, tamhle jsem s kámošem. Jo, tak tady prostě, sorry. Tady prostě takhle jsme v lese, jo, tady mám moje kolo milovaný. Tady má kolo kámoš, slazený. Tady prostě takhle louku, asi to nebude moc vidět, počkej. Je tam prostě louka, jo, berte to tak lidi. Mám to tady prostě tohle místečko rád, jo. Je to prostě hezký, jsou tu listy, můj telefon to sice natočí úplně na prd. A to je jedno. Takže doufám, že vám tohle nevadí, jo, že je to takový ty vole, to nejde. Takže je to takový blbý kvalitě, jo. No. Hele, jo. Napište mi do komentářů, jestli taky takhle chodíte ráno ven. 1, aby jo, a 2 jakože ne. Tak zatím čau a čau.